Takže Xajky Pro 2 potápěče jsou naložený, tak už jenom pojedem za chvilku. A už se sem šine Martin Svoboda. Natěšenej. No tady je Láďa Račák, ten už taky nachystaný se svým dvojčátkem. Tak jedem, jdeme na to. Láďa se chystá na jump. Já nevím, tady on se taky chystá. Tomu tečou nudle, kurtové. Posledně se bude přišívat. Já už chci krátky ten pásek asi. Ještě ten, jak se vráčí, ten tam cůrek. Tohle myslíš? To je dobrý. To jsem tenkrát, když jsem tady naposledy skákal ze člunu, vole, tak si tam dopouštím žaké, dopouštím, říkám nic. Počkal ve vodě. Jump, ty vole. Hele, udělej si ten řemínek od té masky, nebo tě spadne, vole. Máš ho nějak nahoře. Někam, já bych viděl tady. Vole, jak se rychle schladíš. To se teda fakt schladí. Já mám tak 5-6 stupňů třeba. 5-6. Držíme balanc. Sedni si na bok. Normálně si na bok sedni. A je tam. Asi tak už to jde. Tak kluci, čekáme tady na vás. Tak se tam vyukrujeme, když tak vlezeme nahoru. Jo. Takže kluci už jdou nahoru. Si nějaký blb neodváže, neuřízne. Takovýho kedra na to hodí. Ne, vedle. Ne, přesně na to. Láďa, tu kotvu musíš tahat jako směrem k hrázi, jo? Kde jsi? Sem. No, jasně, protože ono je jako přes závrodlý taky. No, je to tam teda zavořený v bahně, ale jinak zadní se vysí. No. To je dlouhý, hele, ten vol, spolběrně. Ty vole, kurva, vy. Já jsem viděl, kam si plaval, tak 10 metrů. No to, a to se večer byl na konci. Fakt? Jo, zdaleka. A to Martin taky tam někde, ne? A je takhle klenutej teda? Nebo? No, to není moc vidět. Ne, já bych řekl, že to normálně. Není to vidět. No. Ne, tam jsou traverzy, dole jsou traverzy, na tím jsou nějaký železa a na tom jsou nějaký prkna. No, prostě. A doma je, tam jsou traverzy jako ička. Aha. No hele, takže to nějak odstrojíme. No, trefili jsme se teda přesně. No, úplně. Úplně, ty vole, to nešlo víc přesně. Já říkám, že vysím za něco, vole, no. Ale je tam tolik. Jo, dobrý, já akorát doufám, že to nějaký rybář neuřízne. Nic vody nebude, ne? Vidím, ne, to nebude. Pak sem dáme tyč.